Anatolij Nekrasov, co je to egregor, druhá část. Vezměme si například egregor státu. Stát se za pomoci ústavy, zákonů a strukturování života svých obyvatel pokouší vytvořit pro všechny lidi, kteří do něj patří, snesitelné životní podmínky. Nevždy se mu to daří a nevždy je tato činnost vedena láskou k lidem. I kdyby si to ale přál sebe víc, podmínky pro rozvoj individuality každého člověka vytvořit nemůže. Stát vytváří ideologii rozvoje, jakýsi vzor životního stylu, vzor průměrného člověka a všechny lidi tvaruje podle tohoto vzoru. Ale lidé nejsou stejní. Proto stát produkuje soubory zákonů, buduje mocné silové struktury a snaží se tyto různé lidi ovládat silou a právem. Čím méně svobody poskytuje stát svým občanům, tím intenzivněji posiluje své nástroje moci. Náboženské egregory se snaží zpracovat všechny stránky lidského života počínaje narozením a konče smrtí, ale ani jim se nedaří vytvořit pravidla pro život jako celek. Neboť život je bohatší, obsáhlejší. Navíc většina lidí nestojí o život podle ideálních pravidel. Už proto, že to jsou jen pravidla. Život podle předpisů a řádů není životem člověka, ale program biologického robota. Elena Anopova, autorka knih Klepej a bude ti otevřeno, a Sezame otevři se, hovoří o egregorech z pozice svých ezoterických vědomostí, přičemž odhaluje jejich další stránky. Egregory jsou jemné energetické soustavy ve formě kříže, které se nacházejí za zrcadlem a jsou duší země, náboženství nebo skupiny lidí. Mezi nejstarší vyobrazení egregorů ve formě kříže patří šamanské symboly saamské mytologie o nebeské svatbě měsíce a slunce nebo mexický kříž znázorňující schéma světa. Egregor je vertikální sloup energie, v jehož spodní části se nachází snažení neboli soustředění nadějí, snů a přání velkého množství lidí, které jsou nasměrovány ke konkrétní myšlence. Je známo, že naděje, sny a přání stejného charakteru, vyskytující se současně v myslích různých lidí, nejsou ničím jiným než vibracemi o stejné amplitudě. Nahoře se nachází idea. Může mít různou podobu, ale nezapomínejme, že se nachází za zrcadlem, to znamená, že nemůže být vysoce duchovní, neboť takovou ideu může jen napodobovat. Například egregor jakékoliv náboženství působí z hlediska své ústřední myšlenky velmi ušlechtile, ale neodráží nic jiného než hnutí v lidském těle, nese v sobě živočišné programy. Ovšem i tak je pro věřící přitažlivým a vzbuzuje v nich potřebu orientovat se právě na tuto myšlenku. Dva proudy idea a snažení se setkávají uprostřed a vytvářejí vír, který k sobě přitahuje jemnohmotný materiál astrálu a samozřejmě sílu. Dav lidí je vtažen do jeho spirál a v tom okamžiku začíná svou aktivitou a myšlenkami živit egregor, posilovat jej v jeho snaze rozbít jiné egregory a lidi, kteří je vybudovali, podřídit svému vlivu. Lidé, když jsou takto těsně připoutáni k egregoru, jejž vyživují, už nemají vlastní vůli a nemohou se osvobodit z jeho vlivu. Egregor drží své živitele pevně a využívá nejrůznější způsoby, odsouzení nevěrných, fyzické úkony jako například obřízku nebo ukřižování, prokletí zrádců a tak dále. Egregor se rodí z příslušnosti lidí ke skupině, náboženství či straně a dokud se člověk z tohoto vlivu nevymaní, nebude schopen vystoupit nad standardy každodenního života, uslyšet jemnohmotné vrstvy a stát se svobodným o své vůli. Z analýzy Eleny Anopové vyplývá, že egregor sám o sobě nemůže být vysoce duchovní, neboť pouze odráží vysoké ideje, a odražená zrcadlící se myšlenka není identická s originálem. Jakýkoliv egregor je vždy závislý na energii lidí, kteří ho vyživují, přičemž lidé jsou závislí na myšlence, světovém názoru či energii egregorů. Egregory vlastně vždy, ať už vědomně nebo nevědomky, využívají magii energie, myšlenky, slova a činu. Mezi magické aktivity lze zahrnout tradice, svátky, obřady, rituály, zázraky a různé nadpřirozené jevy a další podobné úkazy. Čím detailněji jsou propracovány a čím úzkostlivěji se dodržují, tím je jejich magický potenciál vyšší a tím silněji působí na lidi. Přehlídky, demonstrace, poutě, ohně Ku Klux Klanu, fašistické průvody s pochodněmi či ohňostroje, to vše jsou masové magické aktivity egregorů s různou silou působení. Nyní se stal módou držet půst. Přitom nejde o nic jiného než o přímé napojení na odpovídající egregor a o jeho přímou podporu. Někteří lidé v době půstu pociťují nechutenství, což je důkazem závislosti člověka na daném egregoru.
odůvodnění, že půst je nutný pro očištění těla i duše, jako důkaz duchovnosti života nestačí. Nestačí totiž setrvávat v čistotě těla i ducha, v radosti a lásce jen po předem stanovenou dobu, nýbrž po celý život. Jen tak se člověk od egregorů osvobodí. Elena Anopová poznamenává, že egregory, které stvořili lidé, mají stejně jako lidé svůj charakter a pohlaví. Mohou se ženit, přátelit, vstupovat do konfliktů, stárnout a zanechávat potomky. Jak praví ve smaragdových deskách Herma, co je dole je jako to, co je nahoře, a to, co je nahoře, je jako to, co je dole, aby byly dokonány dvě jediné věci. Energoinformační pole může být vytvořeno jak ideou, společným cílem, tak přáními, určitými lidskými vlastnostmi a dokonce i nectnostmi. Takové pole nemusí být zákonitě konkrétním jednotným prostorem a někdy může být rozčleněno podle pozemských regionů či dokonce vesmírných soustav, ale přesto má stále energoinformační spojení s každým, kdo je naladěn na stejné frekvenci, ať se nachází kdekoliv. Existuje například egregor alkoholismu, drogové závislosti a dalších neřestí. Vědomí egregorů je závislé na vědomí lidí, kteří do něj vstupují. V současnosti lze hovořit o existenci silných, vysoce organizovaných a globálně působících egregorů obchodu s drogami nebo výroby alkoholu a tabáku. Jsou to velmi silné energoinformační útvary, pod jejichž vlivem se nacházejí miliony lidí. Z nich tyto egregory čerpají svou energii. V jejich prospěch pracují v různé míře jak prodavači, tak konzumenti těchto výrobků. Když uvážíme, kolik tisíciletí lidé konzumují alkohol a drogy, není těžké si představit, jak obrovskou energii v sobě tyto egregory soustřeďují. Z toho plyne i jejich síla a nesmírný vliv na lidi, vlády, na různé procesy a dění na zemi. Známé řečení, svině si bláto najde dvě. Vyjadřuje skutečnost, že pokud má člověk určitý světový názor či přání, dovede ho svět právě do takového prostředí, se kterým ladí. O vnitřním zvuku člověka podrobně píši v knihách Živé myšlenky Hvězdička. Platí, že pokud se člověk chce napít, objeví se na blízku lidé se stejným přáním. Jakoby jeden druhého cítili na dálku. Jde o to, že tito lidé patří ke stejnému egregoru, který je přitahuje a navzájem poutá a řídí. Viděl jsem jednou, jak muž, který přijel do cizího města na návštěvu a za tím účelem se i pěkně oblékl, přilákal pozornost místního bezdomovce. Ten přistoupil právě k tomuto pěkně oblečenému pánovi a nabídl mu, že se spolu složí na láhev. Onen muž se totiž rád napil a příslušný egregor ho už měl ve své moci, takže ať byl oblečen jakkoliv dobře, stále to byl příslušník zmíněného egregoru a bezdomovec ho neomylně poznal. Tak se dá rozšifrovat i další rčení, strhla ho parta. Když se člověk dostane do prostředí řízeného určitým egregorem, tento egregor z něho postupem doby učiní svého řádného člena. Uniknout ze sféry vlivu egregoru je neobyčejně obtížné. Každý egregor se totiž snaží získat pro sebe co nejvíce lidí a ty pak jakýmkoliv způsobem udržet. Podle tohoto kritéria lze určit pravdivost egregoru. Čím snadnější je do něho vstoupit a zase z něj vystoupit, tím je pravdivější. Jestliže egregor člověka přijal, poskytl mu znalosti, zkušenosti, pomohl mu v poznání sebe sama a poté ho propustil ze svého vlivu a umožnil mu další růst, znamená to, že tento egregor je nositelem pravdy. Existují egregory nemocí, přičemž čím závažnější je choroba a čím více lidí jí trpí, tím silnějším se egregor stává. Když člověk onemocní, připojuje se současně k egregoru dané nemoci a mezi ním a egregorem začne probíhat výměna energie. Zatímco člověk sytí egregor energií svých myšlenek, emocí a utrpení, egregor podporuje jeho chorobu. Jakkoliv se to může zdát paradoxní, pomocníky egregoru dané nemoci se často stávají právě lékaři a léčitelé, jejichž úkolem by mělo být chorobu odstranit. Dochází k tomu v případě, kdy lékaři právě boj s touto nemocí zajišťuje živobytí. Aniž to tuší, a někdy i vědomně, je takový specialista zainteresován na existenci nemocných, a tudíž začíná sloužit egregorů. Aby se nedostal do takového područí, musí si lékař kromě profesionálních znalostí osvojit i velikou lásku a soucit s nemocným, nesmí bojovat s nemocí, ale pomáhat člověku, aby byl zdravým. Jen takový lékař je podle slov Hippokratových bohu podoben. Neale Donald Walsh, který publikoval několik knih hovorů s Bohem, uvádí následující dialog,
Co když ti povím, že vaše lékařská věda zadržuje léky, odmítá schvalovat a akceptovat alternativní léčebné prostředky a procedury, protože ohrožují samu strukturu lékařské profese? Co když ti povím, že vlády světa nemají zájem o likvidaci hladu ve světě? Uvěříš mi? Bude to pro mne obtížné. Vím, že takovýto populistický názor existuje, ale nechce se mi věřit, že je to skutečně tak. Žádný doktor přece nemůže vědomě odmítat dobrý lék. Žádný státní činitel přece nechce vidět umírat své spoluobčany. Žádný konkrétní doktor, to ano, to je pravda. Žádný konkrétní státní činitel, i to je pravda. Ale lékařství a politika se změnily v instituce a jsou to právě tyto instituce, které prosazují podobné věci, často velmi nenápadně, někdy dokonce jakoby z nenadání, pod tíhou okolností, ovšem neodvrátně. Neboť pro tyto instituce je to otázka jejich přežití. V tomto dialogu partner autora nazývá egregory strukturami alebo institucemi, ale podstata věci se tím nemění. Často se stává, že egregory, vytvořené na ochranu člověka a jemu ku pomoci, začínají žít podle vlastních zákonů a starat se dál už jen o vlastní prospěch. To se týká jak medicíny, tak státu i církve a mnoha dalších oblastí lidského soužití. Jakmile potom člověk vstoupí do prostředí egregoru, začne jednat a žít podle jeho pravidel a získá jeho charakteristické rysy. Podívejte se například na armádu. Na příslušníky důstojnického sboru armády se pohlíží jako na zelené mozky neboli hloupé tupé jedince, kteří jednají jen na rozkaz. Jestliže se člověk do takového prostředí dostane a tento egregor na něho začne působit, musí vynakládat nemalé úsilí, aby nezakrněl a neustal ve svém vývoji. Jakmile se lidé ocitnou ve sféře vlivu určitého egregoru, začnou mu dávat přednost před ostatními a stanou se jeho stoupenci. To je známý psychologický efekt, kdy člověk sebe a své nejbližší okolí považuje za nejdůležitější a vše ostatní porovnává a hodnotí na základě této sebestřednosti. Zvláště patrný je tento efekt v různých náboženských sdruženích. Mnohé národy chápou tu svou kulturu jako jedinou přirozenou a správnou, zatímco jiné jsou nepřirozené a nesprávné. I tady jsou evidentní stopy působení egregoru. Tradice a zvyky pouhé skupiny jsou vnímány jako univerzální hodnoty, jako jediné pravdivé. Egocentrismus se tak dále rozvíjí a rozšiřuje, až přerůstá do egregocentrismu. Přitom tento egregocentrismus může být pružný a vstřícný, ale také agresivní a bojovný. Monošens nazývá mocenskou pyramidu egregoru poklop a analyzuje ji následujícím způsobem. Životní pouť prostého člověka je bloudění v mlhách jednoho nebo mnoha systémů poklopů. Každý poklop se snaží polapit do své pasti, do pasti svého systému co nejvíce lidí a vytvořit z nich slepé a poslušné stoupence, otroky. Každý takovýto poklop přesvědčuje své otroky o tom, že je jediný na světě. Poklop buď popírá existenci ostatních poklopů, nebo ničí jak je samotné, tak i jejich následovníky, kteří by pro něj mohli představovat nebezpečí. Otroky, kteří zbyli po zničených poklopech, ale i ty sloužící poklopům ještě existujícím se snaží buď získat na svou stranu, nebo je v případě, že novému pánu sloužit odmítnou, označí za své nepřátele. Každý takovýto poklop je řízen tvorem, který dokončil svůj vývoj a prohlásil, že nad ním nic a nikdo není. Tak vznikají bohové. Bůh představuje hranici vývoje, krajní mez představivosti, snů i reálných možností otroka, který mu slouží. Není důležité, kdo je tím otrokem, na jaké úrovni stojí, jakou zaujímá pozici, je-li formálním otrokem nebo otrokářem, otrokem faktickým. Pro jednoho i druhého je Bůh příčinou sama sebe, causa sui, faktem, o němž se nediskutuje. Každý Bůh se obklopuje fanatickými stoupenci, kteří věří, že kromě Boha a služby Bohu nic neexistuje. Tito oddaní fanatici stojí pod Božím poklopem na vrcholku hierarchie. Oni skutečně vidí jen Boha a sebe a potom ještě bohabojné a pokorné služebníky Boží, či naopak odpadlíky a bezvěrče. Kdo není s Bohem spojen, kdo stojí mimo jeho vliv, to je ďábel, satan, antikrist a tak dále. K tomu, aby bylo možné uvidět svět, jaký je nutné odklopit poklop a dívat se svobodně na celý prostor. Uvidíme, že v prostoru jsou tu a tam roztroušeny Boží poklopy, pod kterými se tísní v dobrovolném otroctví lidé, kteří padli do jejich pasti.
Jsou lákáni sliby o krásném životě, jejž mohou prožít jedině pod daným poklopem, ovšem jakmile tam vstoupí, jsou připraveni o vše, o duši, rozum, perspektivu a na oplátku za to dostávají sliby, naději, víru a lásku i věčnou blaženost na onom světě.